Asi v sobotu chceme vyhrát. A to nejenom, že chceme, ale musíme. Tak musíme v sobě najít obrovskou vnitřní sílu. Koncentraci, já sebeovládání. Jak to chceš docílit jako? To ještě nevím, ale přišel jsem na jednu věc. My furt žvaníme. Ty žvaníš jako furt. Já jsem trenér, já myslím, nejen zápasu, že na sebe zveme a sprostě prostě. My nejsme schopni říct normální slova, jenom sprostý slova. Takhle, kdybychom mluvili takhle hnusně, prostě třeba během prvoligového zápasu, jako v přímým přenosu. Oni by nás ty vole museli normálně vypípat. To je normální, to není normální, ty vole. Je to hrozný, ty vole, je to divný, nelidský, vole. A já chci, abyste tyhle negace, které v sobě máte, že neumíte prostě říct slušný slovo, tak radši, já prostě, kdybyste to přetavili na něco pozitivního, třeba na něco pozitivního, na týmový duch, na tým ducha, myslím. A když se to podaří, tak to bude úplně něco jiného. Myslíte, jak to chceš udělat? Já vím jak. Budeme mlčet. Budeme úplně mlčet. Nebudeme vůbec nic říkat. Jako to nejde, nemůžu mlčet. Jak si někoho přidáš? Nemusíš si říkat, teď si všecko řekneme na tréninku, teď si všecko naskoušíme. Stačí zamávat si něco, signál, rozumíš, takhle to stačí. A teď si to natrénujeme. Já to rozhodím. Oni taky nebudou čet. Je dobré, páni rozhodčí, dobré, páni, dobré. Vítejte. Pošmějte, dejte. Víš, co to jako dneska mělo znamenat? Co to mělo znamenat dneska? To jste nikdy neviděli kožimlý holky, nebo co? A ty, Honzo, ty hraješ na stoperu, viď? Že jo? Tak taky nějaká odpovědnost, ne? Že jo, sorry, pánové, sorry. Co sorry, vole? Tak to on máznu, ne? A když je balon na druhé straně, tak pak se podívat na ty koži, ne? No a co dává teda? Drž hubu, vole! Pardon. Dobrý, dal si góla, jo? 3-1. Super. Super, jo? Pojď, ale pozor, vole. Ty si sundáš triko, kam jdeš, ty vole, sedni si. Sednou! Ty si sundáš triko, ty vole, a běžíš ukázat tu svoji vanu, tuhle vanu tí holce, ty vole. To si zapomněl, že měl žlutou, nebo co? Zapomněl, no. Příští zápas stojíš kvůli červeným, úplně zbytečně, ty vole. Co to
to mělo znamenat, ty vole, tam to vyuvažování. Jak si vzala tu nohu za krk nebo co? Co to jako bylo, ty jsi to viděl, ty? Nhưng mà cô họ tôi ở Sài Gòn mới sang mà. Co to děláš, ty vole? Tě rozvolali slovo, co jsi to říkal? Ale říkal něco v tom smyslu, že to je nějaká jako stará vietnamská yoga, je z oblasti Saigonu a že tím muž vyznává ženě lásku. Jo, a co je tohle, ty vole? To říkal. A proč ty vole, pozor vole, protože ty rozumíš vole větnamsky? Já jsem trošku kamarádím s jeho ségrou. Ty do hajzlu, ty vole, to nelžej, ty vole. Chodíme po ulici, máme v sedách ponožky. Nic nejlepší tím, že máme vůbec ponožky. Pijem pivo, pijem vodku každý den. Rusko, Amerika, Čína, Video. Na nás nemáte, my jsme Češi, my jsme nej. Na nás nemáte, my nehrajeme hokej. Na nás nemáte, my nejvíc pivo vypijem. Na nás nemáte, to kurva nemáte. A pak je salámy, to jsme my, to jsme my. Jsem mě hrdý na to, že jsem Čech. Kdo neskáče, není Čech. Český zpěv. To je český zpěv. Český zpěv. Sexy Bandy. Hey, Sexy Bandy.